Ahoj, tady Honza. Vítám všechny u tohohle videa, takových toho vstupu mýho. A mám tady pár zpráv, pár novinek. Než se dostaneme k této mapě, což bude dnešní závěr, tak bych chtěl především poděkovat těm, kdo to podporují, tady tenhle ten kanál. Já jsem momentálně snad 15, pokud jsem dobře počítal. Nepamatuju si všechny jména, ale pokud se mi to podaří, tak v rámci editu by teďka měli běžet na obrazovce. Takže všem děkuju, nejen těm, co to mají nejdíl, ale zároveň všem tak nějak, kdo jsou členi kanálu i novější. To, co tady teďka běží pode mnou, je mapa Černarus. Dneska si k ní trochu povíme, je to jedna z možností na tu husákovskou výzvu, takže se na to určitě můžeme podívat. Ale je tady těch zpráv víc, takže se na to vrhneme. Jedna z možností, jedna z věcí, co teďka jako hraju roli, co se chystá, tak je ten rozhovor s Petrem Adamčíkem. Já děkuji všem, kdo zareagovali na valentýnský video a kdo tam do komentářů napsal nějaký dotazy, sešlo se jich hodně. A další vlna přibyla poté, co jsem k tomu dodal jako na to upozornění na Facebooku, takže to tam přibyla další sada. Mám toho momentálně v dokumentu napsaný tak na 2 A4, včetně těch mých dotazů, nějakých a doplňků. Teď už mi zbývá jenom to ještě nějak jako sezbírat, dopsat si tam ty zbylý, protože jsem si ten wordovský dokument vtipně nechal na kompu v práci. Takže to samozřejmě nějakou dobu potrvá. Ještě tam se k tomu dostanu zítra, si ho pak přepošlu domů a udělám s tím ten zbytek, že jo, protože jsem si to tam jenom skopíroval, zapomněl jsem na to. Pak bude ta, pak se bude pokračovat tím, že vlastně mám hotovo, takže pak skontaktujeme Petra a domluvíme nějaký den do Petra. Někdo říkal, že to je normálně Petra, se to říká, přece to píše Petr. Tak Petra Adamčíka normálně skontaktujeme a domluvíme se potom na konkrétním dní, kdy to proběhne, a pak tomu provedu nějaký edit, dohodím do toho nějaký obrázky a podobně. Tam, kde budou mít smysl případně ukázky z videí, protože mě taky jako na něco z toho chci navázat svýma dotazama. No a to je asi tak prozatím všechno. Co se týká toho rozhovoru, takže ano, tohle to přichází. Bod číslo 2 je ten, že já jsem včera byla sobota, takže jsem, to je teďka jako v sobotu 17. února, tak jsem se nějak vrhnul a začalo mě bavit stávající série. Jak vím, kdy bude mít konec, tak se toho snažím samozřejmě stihnout co nejvíc. A abych se přiznal, tak tentokrát jsem stihl předběhnout trochu dopředu, má to několik důvodů. Jeden z těch důvodů je ten, že se potřebuju nebo chci věnovat tomu tutoriálu na vodu. Z vás má rád angličtinu a nemá co číst, upozorňuje to fakt na dlouho, tak hodám tady normálně do popisku videa, pokud na to zase nezapomenu, když jo, tak mi to někdo připomeňte. Tam mám taky dobrý duše typu Kuby Koláře a tak dál. Takže díky za to. No a já jsem se včera doprotočil až k epizodě 179, to znamená v podstatě poslední epizoda, pokud budou vycházet a budou vycházet, máme tak nastavený, jakože každý druhý den, každý lichej den, tak jsem momentálně na 29. únoru. Takže ano, jsem trochu napřed, nicméně poznámky k tomu, že jak by to mělo vypadat, nebo jako co tam chybí, tak klidně jako vy můžete posílat i tak. Vůbec to vlastně jako nevadí. Já si to rád přečtu. A navíc i tak můžete přijít na některé věci, které já jsem jako některé jsem zkrát zapomněl. Takže může být. Jo, takže já to tam pak třeba můžu doplnit. Hlavně ten konec měsíce momentálně je takovej, ty tři epizody poslední, 177 až 179, budou trochu víc plánovací. Takže tam se dočkáme konečně té plánované kolonizace ostrova. Takže se máte na co těšit. A já potěším někoho z vás ještě s nějakýma dalšíma jako drobnostma, co se tam jako chystají. V každém případě já jsem to chtěl udělat tak, aby to bylo opravdu jako, aby tam bylo zaznamenané všechno podstatné to rozhodování. Protože bez toho to asi nemá úplně smysl.
Hraje tam totiž velkou roli to, že jednak je to zásobovaný letecky a jednak, jo, trochu spoiler alert, chci tam dotáhnout aspoň koleje, kvůli tomu, aby tam aspoň nějaká distribučka byla. Ale když tam nechci táhnout silnici, tak s tím souvisí spousta dalšího rozhodování, jak to udělat, aby to fungovalo v takovýhle a takovýhle lokalitě. Takže to je v podstatě všechno. To je ke stávající sérii. Bude nám chybět 21 dílů, takže to fakt vypadá tak, že někdy jako v tom dubnu nebo tak nějak se k tomu dostaneme k té husákovské sérii, což je přesně to, co vlastně máme. To, na co tohle je i trošinku příprava, tohle ten celý playlist. No a teď už tady se jdem podívat na tu mapu. Když si to zapneme, tak tohle je mapa Černarus. A byla vlastně jedna z prvních, která byla vybraná jako kvalifikovatelná pro husákovskou výzvu. Přestože tady jsou třeba natažený asfaltový silnice, což vám dokáže jako pomoct. Jedna z věcí jsou suroviny, kdo z vás je nechce vidět, tak si to teďka schoďte, já vám pak řeknu, že si to můžete jako podívat. Nicméně ano, suroviny by tady měly být všechny, jdeme se na to podívat. Když začneme od zhora, uhlí tady na pár místech je, železo taky. Výhoda je, že v podstatě jako nejsou na stejných místech, je to, jsou jako dál od sebe, ale těch míst není moc. I nějaká ropa tady je, ale zase není to jako úplně někde jako těsně vedle hraničního přechodu nebo něco takového. A taky to není nějak jako ultra obrovský. Co se týká uranu, tak toho tady opravdu moc není, ale je tady. A to samý s bauxitem. Je to jako... Tato mapa je záměrně surovinově těžká. Jo? Tak v ten moment můžete si zase odminimalizovat mapu do prtele, to je slovo. A jdem si ji prohlídnout tak jako normálně. Na téhle mapě je specifických několik věcí, které kvůli tomu i v té husákovské výzvě jsou jako napsané. A to je to, že tady jsou třeba i místně natažené kole a případně v těch vesnicích, jenom v těch větších, ale to se dá tady jako klidně vyhledávací značky, ne zdroje, ale plánování města. Tak vidíte, tak můžete najít občas potraviny, jo? Tady vidíte třeba Zelenogorsk, takže tyhle ty lidi mají přístup k potravinám, protože tady jsou potraviny. Je to jedna z věcí, co na té mapě samozřejmě, pokud hrajete husáka, tak by být nemělo. A proto, jakoby napsaný v té výzvě, tam je to primárně o průmyslech, kterých tady teda jako moc není, ale nějaký tu jsou. Ale v pravidlech tato mapa je jakoby specifická to, že by ty věci, které jsou, tady ta nějaká vybavenost, tak byste správně, pokud byste chtěli být úplně jako pedantský, byste správně měli jako zlikvidovat. Jo? Nechte je normálně jako na demolici. Můžete je klidně nechat na stávajícím místě, pokud chcete. To nechám na vás. Ale jo, v těch vesnicích, kde jsou nějaký potraviny, tak by měly jít pryč. Jo? Jestli to uděláte nebo nenechám na vás, ono upřímně řečeno nebude to hrát tak velkou roli, ono malý potraviny stojí 0-0 prd. A má to samozřejmě určitou jako nevýhodu v tom, že jako oni nedokážou obsloužit tolik lidí, navíc jsou tak daleko, že vy než se tam jako dostanete, jo, pokud budeme brát, že začínáte na nějaký z těch sovětských hranic, která je tady jako v podstatě jediná, že jo, to si budeme vykládat, je tahle ta dole, tak ty potraviny vám stejně do té doby v podstatě spadnou, že jo, protože tady v té kamence jako žádný nejsou, komarov je taky ne, nejbližší jsou tady v tom Zelenogorsku a možná ještě někde tadyhle, jo, tady v Černogorsku. Jo, tohle je první větší město. Plus, co by rozhodně nemělo v těch městech zůstat, tak jsou průmysly. Tady celý ten scénář, proč je možný tohle hrát vlastně na husáka, tak je v tom, jak to může vypnout, tak je v tom, že vlastně tohle je země zničená válkou. Kdo z vás hrál Armu 2, tak víte, že to jako je hodně zlikvidovaný. To znamená, třeba ty koleje, co tady jsou, ale i ty silnice, tak je vaší jako misí obnovit. Jo, když se podíváte na ty koleje, tak to je fakt jako zvlněný, zpropadaný. Potom by správně ten vlak jezdit neměl. Co si budeme povídat, ono po té silnici asi úplně taky ne. Ale ta nějakou dobu vydrží, takže tu můžete klidně používat dočasně.
Ale měli byste správně se postarat o to, aby tyhle ty staré úseky kolejí a tak dál zmizely. A abyste je zdemolovali. Jo, aby to šlo celý dopryč. Jo, to znamená, ano, sice si tím vyděláte nějakou ocel, až se k tomu dostanete, ale zas musíte postavit ten závod a ten vlak jako nebude dlouhou dobu moc dělat nic moc pořádného. Takže je to takový, že jak chcete. Nicméně věci, co se dají stavět normálně z té hry, tak ty by měly odsud zmizet a to s vaším přispěním. A jenom s vaším přispěním. To znamená přesně nějaký jako demolice a tak dál. Mně se to líbí, vypadá to tady moc hezky. Jakým způsobem se k tomu postavíte, nechám samozřejmě na vás. A co se toho týká, tak právě tyhle ty více jako ty krytý sklady a tohle, ono to stejně spadne. Vy než se dostanete tady do toho Černogorsku, které je tady, tak ty budovy těm budovám normálně běží jako údržba. Já ji mám teďka vypnutou, takže tam jako není. A ty věci se zhroutí, to samý pravděpodobně ty potraviny, takže vy to stejně budete muset odvíct. Ale kdybyste se náhodou k tomu dostali včas, tak ne, neopravujete. To znamená, nebudou hasiči, nebude nemocnice. Ty paneláky můžeme nechat, tyhle věci, co tady jsou, že jako v pohodě, ale i ten průmysl. Prostě tyhle jsou věci, které by tady rozhodně neměly zůstávat. Jsou tady z nějakých jako historických důvodů, mapových, ale vy, pokud vám to nespadne samo do té doby, tak na to prostě poštujete demoliční kancelář a řeknete, že to tady jako nebude. Ale ta mapa vypadá velice hezky. Takže jsem ji nechtěl z toho diskvalifikovat. Jo, akorát prostě říkám, tyhle věci půjdou jako pryč, jako nemocnice, hasiči a tak dál. Hra nevyužívá žádný jako extra modovaný záležitosti, co jsem si jako všim. Jsou tady prostě věci jako původní škola, tohle tu už dneska ve hře nepostavíte. Tady ještě furt je, tak je to takový jako pěkný. Ale zase, no, jako buď to ji zbouráte a postavíte znova, jakože ve smyslu toho, že je poškozená, anebo si prostě místo ní postavíte moderní panelovou. Nechám to jako na vás, jsou tady celkem unikátní možnosti, ale říkám, musí to projít vlastně demolicí, pokud to jako do té doby nespadne samo. Což zrovna tady v této oblasti si myslím, že už jako bude, ono to je celá daleko od těch hranic. Jo, ten vstupní bod je v podstatě jediný, tenhle ten nahoře je jako hranice na to, tahle taky. Samozřejmě tady je celkem hezká komunikace přes tu vodu, to znamená, že si potom tady samozřejmě můžete udělat jednak letadla, jednak nějaký lodě. Jakým způsobem byste se k tomu postavili, nechám samozřejmě na vás. Nápadů se tady nabízí celkem dost. A pokud mě k tomu donutíte, no ne donutíte, to není správný slovo, ale pokud byste odhlasovali tuhle mapu, tak samozřejmě se můžem zkusit se k tomu takhle jako povinovat. Jo, nicméně závody budeme, že jo, likvidovat, tak jako tak. Jo, tady třeba cementárna, je to tady z nějakého těch herních důvodů a originálních prostě to tady jako nebude. Jinak ty koleje, když se jako tady pojedeme dál podél té trati, teď už jedeme podél toho břehu tady východního na sever. Jo, tak oni ty městečka vypadají všechny hodně podobně, tady nějaká pila, že jo, se skladiště a tak dál. Co všechny věci, co pravděpodobně chytějí. Budete si tady muset dávat bacha, kdo budete chtít hrát tuhle tu mapu a kde byste nechtěli hrát tu bou a zároveň byste si chtěli toho husáka zkusit, tak si tady musíte dát bacha na jednu věc a to je to, že jednak samozřejmě začínáte na mapě bez lidí, si musíte zajistit a za B, ve všech těch městečkách si vypněte nastěhovávání lidí, jinak vám budou hrát. A že těch vesniček a městeček je tady jako fakt hodně. A že ta přípravná fáze bude o něco delší pro vás. Jo, takže vy pak půjdete v podstatě městečko po městečku, budete vypínat na stěhování občanů, zároveň budete víceméně manuálně zaklikávat, co tam v tom městě být nemá, ono by to stejně spadlo. Jo, takže jako odmažete těch pár budov, co tam být nemají, půjdete nějak jako relativně systematicky, si podle abecedy nebo podle geografické polohy nechám na vás. Ono z některých ty názvy, co tady jsou, tak jsou jenom právě takovýhle jakože geografický názvy, třeba jakože tady letiště a tam nic jako není, že jo. Nebo ve spoustě vesnic prostě typu tady ta Ološa, tak není vůbec nic, tam je tady nějaký akorát zapuštěný dědinský dům, který teda jako, no, nic moc. Jo, ale říkám, tato mapa se mi líbí a s těmahle pár úpravama typu jako likvidace, je to zase trošku jiný roleplay, je to fakt obnova je to obnova země po válce a mně se to jako líbí.
Jo, navíc stát v roce 1960. S tím to jako jde dohromady. Takže tohle je k té mapě. Suroviny jste viděli, už je nebudu teďka připomínat. Vy můžete najít klidně, že jo. A já myslím, že jako je to dobrý a zajímavý kandidát na to. Mám to jako co? Je tohle jako zajímavý kandidát na to si tu mapu zahrát. Ať už v rámci Husáka nebo samostatně. A jak s tím naložíte? To je na vás. S tímhletím já se loučím. Přeju hezkou neděli nebo jaký to den zrovna prožíváte. Užijte si, co právě děláte. Užijte si volného času a u běžných dílů a u dalších věcí typu tutoriály a tipy se budu těšit na viděnou. Tak čau.